Strana 18, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte rovnice a proveďte zkoušky správnosti. Začnu s rovnicí x krát 4 rovná se 320. Znázorním si tuto rovnici. x krát 4 rovná se 320. Z toho plyne, že ten celek rovná se 320 a je rozdělený na čtyři části. Tak. 4 stejné části, jo, docela se mi to povedlo, 4 neznámé části, a každá z nich se nazývá x. Kolik to x je? x se rovná, vypočítám jednoduše, když těch 320 rozdělím na ty 1, 2, 3, 4 stejné části. x se rovná. 32 děleno 4, minus 8, 0 k tomu 80. Proveďte zkoušky správnosti, zkouška. Dosazují do původní rovnice, takže x rovná se 80, krát 4 rovná se, opisují 320, ale kontrolují opravdu výpočtem 8 krát 4, 32, 0 k tomu, takže jsem vypočítal, že levá strana rovnice 320, pravá také, zkontroloval jsem, počítal jsem dobře. Podívám se na první rovnici u 60 krát S rovná se 3000, takže kdybych si chtěl tohle znázornit, tak bych musel, jako tady jsem to rozděloval 4x, tak 60 krát, no tak to ne, to by jsme tady byli dlouho. Takže já to vypočítám stejně, S rovná se 3 tisíce, to je ten celek, musím rozdělit na 60 stejných částí, děleno 60. S rovná se, to je jako 300 děleno 6, 30 děleno 6, 5, 0 k tomu 50. Zkouška, Dosazuji do původní rovnice. 60 x 50 rovná se 3000, ale opravdu zkontroluji výpočtem. 6 x 5 rovná se 30 a tyhle dvě nuly 3000 rovná se 3000. I tady jsem počítal dobře a další dvě rovnice čekají na vás. Takže si přerušte video a vypočítejte. No, a vy jste při těch, při těch výpočtech přišli na to, že to vlastně byly úplně stejné výpočty. X krát 4 jako 4 krát y rovná se 320. Stejným, stejným výpočtem jste vypočítali a tady 60 krát s nebo. E, T krát 60, zase stejný výpočet výp, e, rovnice, vyšly úplně stejně, bezvadný. Takže tady jsme si zkontrolovali první část, no a tady na vás čekají další čtyři rovnice, které vaše matematické dovednosti posunou zase kousek dál. Takže počítejte. Tak, řešení první rovnice. 700 krát z rovná se 4200, z se rovná 6, u krát 50 rovná se 40, 4000, u rovná se 80, 30 krát m rovná se 1800, m se rovná 60, k krát 40 rovná se 800, k se rovná 200. Takže jsme si procvičili zase další typ rovnice.